meine Herren, Damen und Herren, Tavarische, Mesdames und Messieurs, Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, utichla muzika, zhasla světla a světla lampy se rozsvítila a před vás předstupuje herec. Kus, který vám předvedeme, je prastarým, takřka obyčejným příběhem ze života. Osoby, které v něm vystupují, žili před 500 lety, žijí dnes a budou žít i zítra, pokud ještě zítra budou žít osoby z masa a krve. Zeptali jste se někdy, dámy a pánové, kdo je to člověk, který malou chvilku visí mezi temnotou, z níž přichází, a temnotou, z níž mizí, aniž by většinou poznal, kdo je on sám, co je smysl života. Člověk je lísteček zlaté pěny, který se mezi prsty rozplývá zvukem struny, který hned zahyne. Teď je tu. Ovšem trvanlivější než maso a krev je myšlenka, je sen, je fantazie. A kus té fantazie vám dnes večer přišla nabídnout skupinka komediantů, bláznů a kejtlíků. Herci dostavili scénu a jsou nepokojní, protože mají strach, že vyšpaní něco, co je připraví o divadelní účet. Trubadur chce zpívat, herci chtějí hrát a já se tedy musím vyhnout. Dovolte mi, abych vám popřál, dámy a pánové, Damen und Herren, tavárišči, Mesdames und Messieurs, Dames and Herren, Ladies and Gentlemen, dovolte, abych vám popřál krásný večer, večer zapomnění na každodenní starosti, večer s prastarou zápletkou, plnou věčných vlastností toho člověčího masa a té člověčí krve. Večer s troškou fantazie, večer se snem a doufejme, večer přehršlý smíchu. A stát jednou komedianti jdou, klučou na lupen a píšťali zvuk, jak holka lehtivá a píšťali ječí. Jedou, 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 jedou komedianti. Přes tudy prkna a přes prkna cár, na lvi koži a už je tu král. Hraje se vražka, troubí papáry, až dohrajeme, pak pojedeme dál. Při svaté paně, ženo drahá, ať sebevětší moje snaha, ať šidím, drzu se sebevíc. Přec nezmohu už zoholanic, s advokátstvím jsem hotov zcela. Já, matko boží, zapomněla, že advokát má dobré platy. Kde je ten muž na slovo vzatý, za něhož dřív tě každý měl? Dřív? Pravda. Každý jen mít chtěl u soudu tebe v celém kraji. Však dnes všichni tě nazývají jen smolář, žopář a dlupář.
Já nepravím tu schloupy snad. Však rozumem a vtipem však, kde lidem třeba dobré rady, jen richtář nad mě sline více. Však ten se učil gramatice a dlouho dřel se studováním. Což nevíš, která k popoháním psi, když se jednou do ní dám? A třeba číst jen málo znám, přec na to právem pyšným jsem, že s naším panem farářem tak z kancionálu znám pět, jak kdybych celých 7 let byl býval na školách, či víc. A co to platno? Zhola nic? Div, že tu nepojdeme hlady. A na mě? A podívej se tady. Šaca má díra. A je běda. A nikdo na nový mi nedá. A co platna má učená? Mrš! Na mou duši, ženo, dost. Jen do toho svůj rozum dát. Dovedu přece na šat vydělat. Tvůj kabát už je také sešlý. Jdu! Kam tak? Nemáš ani grešli? A kde bys to sehnal? Nemáš zdání. Nepřinesuji, milá paní, dost sukna na obojí šat, pak můžete mě lhářem zvát. Která pak barva se vám líbí? Zeleně, šedá bez pochyby? Tmavá či světlá, jakou chceš? Takovou, jakou dostaneš. I kdo vypůjčuje, nevybírá. 2,5 lokte, tvoje míra. A pro mě 3 či 4 spíš. To dělá... A nic nesledíš? A jen blázen, který půjčí ti. Co tím se budeš trápit? Mně jistě někdo půjčí v krátku a přitom věčnou na oplátku. Dřív nevrátím se, neměj strachu. Tak jo, ošetit chceš, brachu. Jen shledáš-li se s kým tak hloupí. Tak zelené či šedé koupím, však nyní je čas na trhý. Jít na to, to bych myslila. Tak zelené či šedé koupím strávbu. Dej vám pánu zdraví. Opravdu. Bůh můj svědek praví, jak rád vás vidím tu, jak rád. A co zdravíčko, Matýsku, smím-li se ptát, zdrav a vesel stále? Dá, pámu. Zde mám. Ale což, jak se máte? Dobře dosti. Jsem k službám vaší laskavosti. A náladička? Ujde, musím říci. Však vězte, mistře. Obchodníci se nemají vždy, jak by chtěli. A jak jde obchod? Jsem tak smělý, snad možno z něho živobíti. Já věru, pane, ku podivu, sám nevím. Pořád dál, jen dál. Já vašeho jsem otce znal. Bůh věčnou spásu rač mu dáti. Jak moudrý člověk svatá máti. A teď jasně vidím na mou čest, že právě takto s vámi jest. Byl dobrý kupec, moudrá hlava. Můj bože, jako malba pravá se tvář jemu podobáte. A jestliže Bůh mezi svaté někoho přijme, přijmi jej v milosti. Amen. A tež dej nám, až nás ráčí povolat. A na mou milou, mnohokrát já na něho si vzpomněl už. Zde račte posadit se, pane, ať se mi výtky nedostane. Nechci se nezdvořilým stát. Ne, prosím, mohu dobře stát. Prosím. Ne, čím více na vás hledím, to tu s vaším otcem sedím. Jak kapka kapce. To je svaté, vy dva se sobě podobáte. Ach, statný muž to tehdy byl. A dobrá, kdo ho poprosil, hned na úvěr mu zboží dával. Ne.
O, Bůh spas ho, jak se se mnou smával, z celého srdce jsme se smáli. Jen jemu, kéž by Kriste králi, každý náš občan roven byl, to nikdo by tak nešidil. A nekrad, jak se děje všady. A jak pěkné je to sukno tady. Jak jemný byl by z něho šat. Sám dal se mu tak udělat. A všecko z vlastních obcí vlny. O, hospodář jste rozmyslný. To věru nebyl byste ani synem vlastního otce. Bez přestání zaměstnán pilně na podiv. Co chcete? Kdo chce být živ, musí se starat, namáhat. To zbarevné je příze, snad? Pá, a jak dobře zvalchován. Já celý pobláznil se, ano. Nebylo mým úmyslem kupovat, když jsem přišel sem, mým svědkem Kristus umučený. Mám na úroky uloženy dolary. 80 vás, z nichž 20 či 30 vás nevine, to tím bez pochyby ta barva se mi hrozně líbí. Dolary? Ať to co chce stojí, však ještě najdu v kapce svojí pár grošů, o nichž neví žena. Buď moudrost boží pochválena, to je tak něco po mém kusu. Jsem celý blázen po tom kusu, musím ho mít. Já rozumím, je třeba vědět především, jak mnoho toho sukna chcete. Vše, co vám libo, dostanete. Kolik pak ho bude stát, tak loket. Ne, myslím, Bohu přece napřed platí každý jak řádnotec. Zde tron. Nechť žádnou věc bez Boha nepočíná žádný. Bůh svědek, muž s vás mluví řádný a věru. Mně to těší tak. Budete smlouvat? Nikterak. Stát nebude vás loket mnoho? 24 grošů. Oho! 24 grošů! Panu čistá! To stojí mne pro pána Krista. I musíte mi to lita. To příliš, skutku. Víte snad, proč nyní sukno mnohem dražší? V letošní kruté zimě naší, brav všechen zhynul nám. A vlna již měla skladiště být plná. Za tu na svatou Magdalenu jsem dvojnásobnou platil cenu, kde dřív jsem 4 groše dal. Ťasa, nechci smlouvat dál. Tedy to koupím, když to tak. Tak měřte. Já vás ptám se pak, kolik žiloket třeba vám? Jakou máš říct? Běžnou říct. 3 lokty mě, netřeba 4. 2,5 ženě, víc než dostojest. To je 6 loket. Ne, není. A je přec. Jsem to pitomec. 0,5 lokte jenom schází přec. 6 právě loket, pak to jest. Tak tedy koupím rovných 6. Též kuklu snad si pořídíme, tak měřte. Držte, hned je odměříme. Zde jsou všecko dobré míry. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. A kolik je to dělá? To spočítáme lehko zcela. 24, 6krát bude 6, 9 liber. Uvšem, všude toť $8. Zajisté. Zda, pane, na úvěr, zda byste mi dal to. Ne, myslím, víte, že až se ke mně dostavíte, dostanete to všechno zlatý.
Toť po tu tváři, při všech svatých, ty věru příliš zašel sobě. Na mou věru, řeč mi v každé době, mi připadáte, jako když mluví písmo svaté. To v potu tváře, pane Kriste, jaká to krása. A nechtěl byste si příležitost najít skoro mě, abyste v mém se napil do mě? Vystavíte se tentokrát, ví svatý Jakub, pírák a téměř stále bez nucení. Přijdu. To ale dobré není na úvěr při počínku dát. Snad stačí, počínek-li splatí se ve zlatě a ne v mědi snad. A smím vám k tomu kousek husy dát, co se ženou jsme doma pekli. Kus husy, tu jak smrti rád, já po husách jsem jako vzteklý. Tak jděte už, půjdu pak a přinesu. O ne, věru, věřte se, sluší se lépe bych já to nesl. O na mou duši svatá Magdaleno, ať zhynu, když přivolím by s tím jste měl dřinu. Tak je to pěkně, pod paži, hleďte, jak pěkný vyráží mi, he? A to se to dobře nese a najíme a napijem se u mě, než odejdete domů. Prosím vás, abyste mi k tomu dal dolary, až přijdu tam. Ovšem, však ne, ty nedám vám. Dřív, dokud jste se nenajel. Vy musíte přec okusit mé víno, pane. Tak přijďte hned pravým naposledy a popijem si, ručím za to. Tak jděte. A zlato připravte. Budem mu jet spát. Kéž bože, musí utíkat až v den, kdy přijde čas mé splátky. Do cesty vykoná kus krátký, až do Paříže, Kriste pane. Dolárečky vydělané. Vás, měsíc, slunce neuvidí. O vás mě nikdo neošidí. Tak chytrá v světě není kůže, jež větší chytrák nepřemůže. To nejlepší je našej díři, že za lokem mám 24 groše, když sotva 20 stojí. Tak mám to. Co je s tvojí stupnicí? Co tvůj starý šat? Tobě to musí povídat. Co tak chceš s tím dělat? Pranicíš. Tak mám to. Říkal jsem přec, víš? Tady je sukno. Máči boží, ať ztracena jsem, a to zboží. A to jistě v tom podvokles, božínku, odkud pak to jest? A pověz, kdo to zaplatí? Ty ptáš se, kdo to zaplatí? Ví svatý Jan, je zaplaceno. Ten kramář není blázen, ženo má drahá, co to prodával. Oběsit bych se věru dal, že krásným lakováním září. S prostýmu zlýmu partikáři nos bulí zdobí. Můžeš si to stojit? Nejsem dlužen, nic má zaplaceno, pryč ty strachy! Ty jsi přece neměl žádné prachy? Jakou svou mincí splatil dluh? A měl jsem přece přítabu, panečku, měl jsem troníček. No ovšem, má dlužný závazek. Oči úpis úlohu v tom hraje. Tak možný jen, že rád taková je. Avšak placení, až přijde čas. A jistě Fendo, ať přijdou nás. A vše vezme a dnes bude nám nic. Přísábu! Nestálo to víc, než troníček.
všechno tohle zboží. Nebuď pochválená, Matko Boží. Jen trniček? To možné není. Ať oko ztratím bez prodlení. Dostal-li víc, či dostane-li? A kdyby byl celý ochraptělý? A kdo je to? Toť Maťásek. A příjmení má Kubásek. Když už chceš vědět celou věc. Než jim dál, to už dál ti to přeci zatroník. Což věřit mohu? Zatroník? Almužničky Bohu? Ať Bůh a on se rozdělí o troníček ten ocelí. Toť vše, co z toho budou mít, byť říkali, co budou chtít, byť vstekali, byť nadávali oba. Já jsi měl takového škroba, že já uvěr ti zboží dál. O, ty má nejsvětější pane. Tak jsem ho dlouho lakoval, až mi to sukno darval. Jsem přesvědčena, že jsi ho lak jen lichocení. A ten chlap se obloudit dal pěknou řečí, jak sýr Ališka o tom svědčí. Ty slapil ho svou vyřídilkou. Jsem jist, že přijde každou chvilkou. Ty peníze své dostal tady. Mně nezbývá nic dohromady, než bych si lehl do postele a nemocného dělal směle. Až přijde sem, budeš vzelikat a dělat smutný obličej. Zlá nemoc, řekneš, trápí jej bez ustání týdnu 6. Řekne-li, blbost, hloupost jest, teď právě jednali jsme oba. Žel, pane, není právě doba žertovat. Ach, to mě mučí. Ať si co chce vrčí bručí, víc nedozví se od tebe. Já nechci přijít do nebe, když nesplním, co povídáš. Tak tiše, víš, co dělat máš? Tak oba do toho a tu si lehne. Zdaš Bůh, paní. Tiše. Co? Boží smilování. Kde je? Kde má být můj ty smutku? Kde? Toť pěkná otázka, to v skutku. Kde je, to asi moudrost Boží jen ví. Je pořád na svém loži, z něhož se Lazar nehnul ani 11 neděl bez přestání. Kdo? Mlčte. Musíme víc dýchat. Myslím, že odpočívá. Dýchá. Jako by usnul před chvílí. Pěkná už valem ztrácí síly u boža. To sotva chvilka jest, co u mě byl váš muž. A sukna odnes loke čest. Vyplaťte mi, já příliš už se meškám, hned a bez prodlení mé peníze. Co? Šprýmu čas není, nechte žertování. Jsem peníze, slyšíte paní, den je liber. Matěji, hledejte jiný raději hlupáka, jež by se vám hodil, byste jej čůjku za noc hodil. Nesmím se o své hlásit snad? Bůh, rač mi ku pomoci stát. Tišej, kdyby se nezbudil. Jak tišej, abych hovořil vám studní do ucha. Či v sklepě? O bože, žvaniteli slepě! Jaký vám důvod máte k tomu? Pardon, rejde, půjdete z domu? Pro rádi božího, já jedna! Vy, říkala jste, i vy jedna. Bych tiše mluvil, svatá pano, a sama křičíte! Vy ano, když chcete mluvit, jenom žvete! Abych šel pryč, když tedy chcete, jděte mi! Tiše, mluvte víte? Vy sama přeci probudíte! Proklatě! Řvete čtyřikrát hasitěji, než já umím řvát! Žádám, abyste platili! Cože?
Aby se snad opilí či blázen, neviděl to svět? O opilí, a je papež klet, otázka pěkná na mou duši. Chci jen, co se sluší. Chci za svoje sukno peníze. Zde jich nahrabete. A komu pak jste sukno dal? Jemu. Jako by vypadal na to brát sukno. Mne se stěží. O nový šat mu asi běží. Teď oblékne už jen mám strach šat bílý. Překročí ten práh nohama napřed cestou v rapu. A přece jsem s ním v raní domů nesmluvil. Dejte přece cít! Dej, Mína, vodu, dej mě pít, vezmi mě, Mína, dej mě víště. Kdo dál otevří to okno, vždyť se mne přikryt. Zažeň ty černé lidi, čáry, máry, pryč je zažený už! Jak to házíš, a to jsi muž? Mnich černý lítá kolem stolu. Zadrž ho, rychle, dej mu stolu, chyt kočku, lezený žavý! Co je to? Nic se nestydíš? Umláčí, bože milý. Ti felčaři mě usmrtili břečkami, co mi dali pít. Že člověk musí uvěřit, že pomoct chtěli. Zle je s ním. Že stůně s dobrým svědomím tvrdí, kdež na trhu byl ráno? Na trhu? Kriste pane, ano. Bylo mi paní povídá, za sukno, které dal jsem vám, chci, mistře Petře, zlato svoje. Mistře Jene, hrůza to je, co trpím tvrdou stolicí, snad prostředek nějaký jiný mi dáte sám. Co já vím, co s tím dělat mám? Vy dávný den je liber máte. Ty kousky černé, zobcovaté, ty pilulkami zvedne. Krásně mě po nich rozbolili dásně. Těch nechci za celý už svět, tak trpkého, hned něco neznám hned. Všechno jsem po nich zvrátil zase. Nevrátil, při ocově spásek. Vráceno 9 liber není. Kdyby jen mohli pověšení, jít proti vůli takový. Klidte se z vůli dňáblovi, když boží nemůže to být. No proklače, jak to má být? Já myslel, Kriste, je to samé? Ještě? Chci něco se sluší. Chci za svoje sukno 9 liber. Na mé. Moči. Není vidět, že smrt mě hledá. Smiluj se, pane Bože běda, ať nemusí mít ze světa. Pryč jděte, okrutnost prokletá hučet mu toho plné uši. Proklej Boha na mou duši. Myslíte? Je to správná věc, že o sukno bych přijít měl? Kdybyste, mistře, jen chtěl vyšetřit, co má stolice, no, předtím jsem divné velice při obtížích mít takový. Jsi 9 liber hotový, ať svatý Petr při mě stojí. Ach, trápíte ho řečí svojí. Oh, Bože,
Božák, lékař se domnívá, jaká to nemoc strašlivá. Dost věru nešťastný je tvorem. Na loží kakle leží skorem 11 celých dlouhých neděl. Pro Boha, já bych přece rád věděl, jak jen do toho vlez. Vždyť přece jsem s ním obchodoval sám. Alespoň tak se domnívám. A nebo nevím, jak to jest. Maria, pano, na mou čest, to sám čert vaši hlavu máte. Na radu, jestli něco dáte, doma si odpočíňte chvíli. I ještě by lidé klevetili, že za mnou docházíte sem. No, musím ještě s lékařem mluvit, jenž malou chvíli přijde. O to nedbám, co žvaní lidé, když ve svém svědomí mám klid. Proklatě! Jakže to má být? Já myslel, Kriste, je to svaté? Ještě. Pečenou, nemáte husu? To je neslýchané! To není pro horého, pane! S tím nás nechte na pokoji a doma sněsme u tu svojí! Na to vy bohatý jste dost! Prosím vás, nemějte už zlost! To čert tě zkoušel dozajista! Tak jděte už pro pána Krista! Tož s Bohem! Čert mě pokoušel. Před svým, že sukno odnášel a slíbil splatit jeho cenu. Když ale slyším tam tu ženu, že nemá je, což s ním či vdím? Dá na úvěr, to zvykem mým nebývá. Těžko povědět naposled, kdo z nás má pravdu. Já? Nebo oni? V tom se nevyznám. Ne, tiše. Poslouchám. Ne, nelíbej se ještě zlože. Že ztraceno by bylo, bože, kdyby tě zastihl. Bože milý, to jsme ho pěkně napálili a přec tak nedůvěřiv jest. K němu se právě tahle lest hodí jak křížek ke klášteru. A klamářské téhle špíně věru, to patří jak špek do zelí. Ať už mu nikdy v neděli dát nechtěl. Však, teďko máš věc. Jestli se vrátí, bude vela. Vrátím se, ať se co chce děje. Mne nebudou mít za Matěje. On sukno dostal, čert mě vzal a nekalou hru se mnou hrál. Hej, hola! Proč jste schovala se? Obratu, on už je mi zase. Předstírat budu šílenost. Slyšíte? Už mám toho dost! Proboha, jaký to zas křik? Vy, smála jste se, Bohu dík. Tak peníze! Boží máti, proč myslíte, že mám se smáti? Já přeju moje stvoření. Umírá. Také věsnění jste neviděl u šíleného. Stále se fantaz chytá jeho. Zpívá, blouzní, blábolí, a kolik řečí komolí. Já peníze chci, za svou věc. A zač? Jste blázen tedy přec? S tím žvástem začínáte znovu. Já nedám nic na prázdná slova. Když u mě někdo sukno koupí, namluvit si dám, jak jsem hloupý, že měsíc paní Lucerna je. Královnu kytarského kraje sem vpustíte, kdyby dovnitř chtěla. Přec víte,
24 nedávno právě měla kytarčata a opatem je jejich táta. Puste mě, musím ke kstu již. Jsem král, co na mě čumíte, jako bych z nebe spadl. Hrom tě vem, hrom tě zap, hrom by tě dlupaty před patu pytlíkem plát. Běda, na boha mysli spíš, čas na kytary myslet není. To taškaři jsou povedení ti dva. Nož plaťte, plaťte čile. Zlato nebo groše bílé, za sukno ještě v zelném krámě. Už jste dnes jednou soudil krámě a kluc můj uznal. Nestačí to. Paničko milá, je mi líto, jaký blud, nevím, u všech všude. Buď vrátí, nebo vyset bude. Na vaši tváři vidět zkrátku, že hlavu máte v nepořádku. Říšnice bídná, kdybych měla pomoct, já zvázat mi vlád chtěla. Vždyť vy jste celý zběsilý. Vždyť člověk s takem se šílí, když peníze své. Nastuž, blbovina! Ve jménu Otce, Syna i Ducha, udělejte kříž. Jaká to nemoc? Zatratíš mě Bůh? Když neuvědám zboží. Maria Panu, Matko Boží! Du Heinrich! Du Heinrich! Komm, komm und schlafe! Don't worry, they wouldn't think we were queers just because we slept together. Hurra! Hier reine nun gebunden Jakou to řečí blábolí? Když ještě chodil do školy, od hranic měli učitele. Před smrtí po Německu mele, omírá. Pojď sem ke mně, děvče sladký. Panáčkem mohl bych být taky. Potvora nám dvírka nějaká otvírá. A ještě kňáka, otroka a čerchman chytí, když se u voltáře plichtí, toho starýho kněžoura, porád očima jen mžoura. Hosenke to má podobo, dlouhé mohy po způsobu, mlovčil milé Gabrielo. Aké svinstvo přeletělo na můj vocař všemohoucí. Co to chrobát nebo bročci? Vosel nějakej tu hejka! Ik haufan, já týda. Išel jsem, až jsem přišel v kraja. Kde se krtěl, kačík pláchtalo a povedalo, kdo Boha, vlast a národ ctí, věnuje se hasičství. Teď lubím, pán Božko, hola, hoj! To jsem celkom statočným hasičem, bože můj. A on, mužik ruský, duša člověk, po širé Rusy hoře rozesil. A rozesil, tak to si on, golubčik jasný, k volze živitelce, máťušce rodné, pozasteskl, požaloval. Kto ljubit Boha i zemlu, tot budet požárným v Kremlu. Hey!
blázen větší nad jiné, jež viděl kdy můj zrak. Nebyl bych myslel, která už na trhu dnes nebyl rád. Vy jste to myslel? Bože, ano. Byl je jed Párus adinoky v tubáně moria galubom. Što iščet on v straně daliokoj? Što kinum on v kraju radnom? Proboha, ví Bůh, že umírá. Už jenom šeptá. Jakou řečí to zas breptá? Čert, aby si s ním zrozuměl. To jeho otec matku měl, aby až do Ruska pocházela, už umírá. Já osiřela. Magister amantissime, pater reverendissime, quomodo vales, kve nova, hodie, prage, non sunt ova. Umírá, od úzdě mu pěná. A slyšíte, která chudák stejná? Bědná tu opuštěná z budu. Teď bude dobře, když pryč budu. Dokud vám ještě neumřel, myslím si, že by možná chtěl nějakou tajnost sdělit vám. Odpuste mi, já přísahám, že myslel jsem, že sukno dostal. Pro Boha, odpuste mi již. Bůh vám to stokrát odplatíš a s nebohou měj slitování. Maria nebes jasná paní, mě z toho všeho jímá žas a hrůza. Ví Bůh, že to děs vzal sukno k pokušení mému. Pánu buď se mnou, zabraň jemu, by úklad strojil duši mojí. Já přísahám, když to tak stojí. Dávám je, ať je kdo chtěl vzal. No dobře jsem svou roli hrál. Jak schlíple o tu domů tam. No jsme mu umřeli až strach. No, hrála jsem svůj úkol skvěle. Za světka beru spasitele. A teď, když už je sukno, doma máme i pěkný šat si z něho dáme. Až uvidíte naše divadlo, vy pochválíte, jak to dopadlo, ať expozice nebo kolize. Každý si přijde na svý peníze. Až skončí fraška, masky schodíme. Do reality zpět se vrátíme. Jsme taky lidi, máme lásky své. Kunšt, srandu, svět a život milujem. Srdce je veselé, co se vše na scéně děje, srdce se tetelí, co se vše na scéně dí. Králové a dámy, la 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 la. Mordízy, intrikáni, la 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 la. Trubka zní, zvoní zvon, opona se vzhůru nese, trubka zní, svět je rád a my se všichni budem smát.
Bavěru. Každý mě tu klame. Každý jen rozkrádá mé statky. Co může, bere, nedá zpátky. Už i ten bídný pasák drzí mě šidit zná. Však pozná brzy, že se mnou není žádný šprým. Ke kříži poleze to dím, při paně z níž Bůh narozen. Dejš pán Bůh šťastný dobrý den a dobrý večer, jemnost pane. To se chlapisko umazané, můj dobrý sluha. Dobrý k čemu? Odpuste služebníku svému. Chlap, strakatý a oblečený a milost pane, pomatený, který měl bez provázku bič, mi říkal. Už jsem pryč, už nevím, čeho se to týká. Mně o vás, milost pane, říká a o nějakém předvolání. Mária pano, já mu ani zamák jsem nemohl rozumět. A pořád dohromady plet, hned ovce a dnes večer zase. A od vás, zdá se, jí vzkázal k soudu okamžitě. Do basí, jestli nedají tě, hned jen jak soudci odbudem, pak sám ať propadu se vřem. Teď zaplatíš to utrácení mých obcí a dáš odškodnění za to, co spáchal řadu let. Věříte pomlouvačům hned? Já, milost pane, na mou duchu. Přitéješ hříšním přesluchu, ty v sobotu mi zaplatíš to sukno mé. Říct mám spíš, oč připravil mě na obcí. Sukno? Milost pán, myslel bych se pro věcí neurozhněval. Vím, Bůh, že bych se mluvit bál, když se tak na vás podívám. Dej mi už pokoj, jdi! A sám si čekej, až přijde tvá doba. Schodněm se, milost pane, oba, bych nemusel jít k soudu. Pryč táhni, věc tvá už je v proudu. Táhni, nechci se zbližovat a rovnat s tebou dřív, ví Bůh, než ortel soudu zvím. Podváděn budu lidem vším, když hrá se tomu nepostaví. Dejš Bůh vám, milost pane, zdraví. Soudit se tedy musím před. Bůh pozdrav. Zdrav Bůh. Jaká věc tě vede sem? Co třeba tobě? Proti mně bude v obžalobě soud. Nebudu-li při tom stání teď, milost pane, přiklekání. Snažně vás prosím, vážený mistře, jděte tam, hajte sám přímo. Já toho neumím. A já vás dobře zaplatím, třebaže špatné šaty mám. Pojď blíž. A kdo jsi, řekni nám, žalovaný či žalobník? Je lišák ten můj protivník, slyšíte, mistře? Prosím vás, já už mu sloužím dlouhý čas a pasuje ho jehňata. A na mou duši věc je ta, že on mi dával malý plat. Mám říci všechno? Asi, snad. Vše řekni, když máš advokáta. Je, milost pane, pravda svatá, že jsem ty ovce často byl, takže jsem mnoho omráčil. A někdy pojde, to se stává, některá třeba ještě zdravá. Pak jsem mu oznamoval, abych se Vítek uvaroval, že neštovice mi muhynou. He, povídá, ať žádnou jinou k ním nedáš, mrtvé odstraníš. Zajisté, pravím. Přitom již jsem s ovcemi měl jiný plán. No? Jeď sem je, svědek svatý Jan, neboť jsem nemocný. Můžu znát?
pojet vám dal. Tak jsem to dělal kolik let. Tolik jich potlouk zabil sněd. Až něco spozoroval sám. A když Tom shledal, že v tom klam, Bůh pomoc, dal mě špehovat. A lidé slyšeli řvát, jak jsem je tlouk v ovčínu. Tak dopaden jsem příčinu a nemohu nic zapírat. Proto jsem přišel požádat a peněz dost bych za to dal, byste mě z toho vysekal. Věc jeho dobrá je, to vím. Najděte kličku vtipem svým a snad se přece špatnou změní. Kličku? To věru těžké není. Však řekni mi, co dáš mi, jestli zpráva jeho udělám něco nesprávného a jestli soud tě viny zprostí. To mistře, buďte bez starosti. Já dobře zaplatím vám za to. Věc tvá je dobrá, ruku na to. A kdyby ještě horší byla, vždycky se každá polepšila, když já svůj rozum upnu někam. Však poznáš jazykem, jak sekám, až konec bude obžalobě. Pojď blíž. Já pravím tobě, ty jsi pro Kristovi svaté rány zajisté dobře vykoukaný, bys věděl, co klam je a co lež. Jak pak se, braku, jmenuješ? Bůh svědek, Honza Beránek. Beránek! Ty jsi mu asi sek beránku mnoho, jak se sluší. Být může věru na mou duši, že jsem jich asi 30 snět v 3 letech. To ti 10 liber hned ty příjmy dělají. Já myslím, že mu zahraji. Poslyš, myslíš, že tu najde hnedky na každé tvrzení své svědky? To hlavní věc je přihájení. Svědky? Pro boží umučení, pro všechny svaté na nebesích? Nejednoho, hned 10 jich. Proti mně budou svědčit rádi. Ta okolnost nám velmi vadí. Však poslyš, na co připad jsem. Já dělat budu obhájcem, že nejsem tvým, že neznám tebe. To nesnad, spravedlivé nebe. Neboj se, slyš, co třeba je. Když promluvíš, jsi polapen při obžalobě každém bodu. A když je takovýhle pád, škodí jak advokátů 50. A proto pamatuj si též, ať nic jiného nehlesneš, než... Byť cokoliv ti řekli. A byť lály jako vzteklí a řekli, hnupe špinavý, ať Bůh tě trestem napraví, ty ze soudu si tropíš špríny. Herci, blb řeknu, on se svými ovcemi mní tu rozprávět a byť se měli rozkrájet, ať slova z tebe nedostanou. Dáš pozor? Na to já dobrý pozor dám. Všechno přesně vykonám. To slibuji vám tady slavně. Tak pozor dej, a veď si správně. A já sám, kdybych se tě ptal a něco tobě povídal, odvětit jinak nesmíš k tomu? Jen b. Jak jste mi radil právě. Tím žalobce tvůj jistě hravě napálen bude. Přísám Bohu, však. Hleď, ať chválit si tě mohu, až po všem bude za svůj plat. Mně, milost pane, lhářem zvát můžete, nemáte-li svoji mít odměnu. Však věci mojí si dobře hleďte, prosím vás. To udělám. Však jít je čas. Neb soudce na místě už jest, zasedá každodenně v 6, či krátce před hodinou 6. Ty půjdeš napřed. Stejnou cestou tam oba nemůžeme jít. Rozumím, tak nebude zřít, že vy sám advokát jste můj. Však běda, a to si pamatuj, nezaplatíš-li, jak se sluší. Dle vaší ceny,
na mou duši. Možná, že tolar z toho kápne. Když neprší, tak aspoň skrápne. Dejš pánu štěstí, vzácný pane. I vy mi buďte vítán, pane. Na hlavu dejte, na hlavu dejte. Pojďte. Jen ve vaší, když přízni jsem. Volněji zde a lépe je mi. Má-li kdo něco, spěchej s těmi věcmi. Hned hotov bych byl rád. Jen dokončí můj advokát malou věc, kterou v práci měl. Kdybyste, milost pane, chtěl snad ještě chvilku počkat před? Mám jinde naléhavou věc. Odpůrce, je-li přítomen, nečekám. Pospěšte si jen. Nejste vy žalující strana? Jsem, ano. Kde je žalovaná? Osobně přítomna je stání? Ano. Zde je. Neceká slůvka ani. Sám Bůh ví, co má v hlavě. Když oba přítomní jste právě, začněte stížnost bez odkladu. Já tedy zavinu mu kladu, milost pane. Je pravda čistá pro lásku křesťanskou a Krista, že živil jsem ho od mladosti. A když byl potom silný dosti pracovat sám, a stručný jsem. Udělal jsem ho pastýřem. Měl tedy stáda hlídat mi, jakože Bůh je nad námi. Milost pane, ten chlap nehodná mě řádil divě jako škodná. Věhněte mezi ovcemi, že v skutku... No, počkat, zdá se mi, vy jste ho tedy nenajal? Ovšem, neboť kdyby si ho vzal a držel bez smlouvy je... Nebesa? Ať jsem zatracen, když vy to nejste. To je svaté. Proč rukou tváří zakrýváte? Vás, mistře Petře, bolí zuby? Oh, div mi nevyskočí z huby. Já nikdy neměl bolest větší, hlavu nemohu zdvihnout. Ježí, pod ním škrezí. K své věci chce se vrátit asi a neví jenom kterak. Zdá se, že nenacvičil si to dál. Ať vysím, jestli jiný vzal mé sukno. Chci jít k Luciferu. Vše zlý ten člověk sbírá věru, by podepřel svou obžalobu. Chce říct, zná každý jeho zlobu, že pastýř jeho prodával i vlnu, tak bych si to vykládal, z které je sukno mého šatu. Jakoby říct si chtěl, že mu ztrátu způsobil i tím, když mu ze zvířete i vlnu krat. Hroch, ať mě smete, když vy moji vlnu nemáte! Užerte ticho! Plácháte! Neumíte se vrátit snad k věci? Co chcete zdržovat? On se tak velmi rozčílil, že neví v žalobě, kde byl. Musím pomoct někdo z nás. Tak vraťme se k těm obcím zas. Co s nimi jest? Křeslo teď koupit. Zadem je liber. Tak má hloupí či blbí. Kde jste? Dobře znáte? Z vás šprým si dělá. To je svaté. A přitom řádným mužem zdá se. Můj náhled je, by zkoumala se poněkud také druhá strana. To dobře víte. Sluha pána zná před a oč se jedná dost. Pojďte se. Bé! Bé! Tak je hrozná? Jaké bé? Jsem snad kozutru? Mluvte mi!
snad mluví se svými zvířaty. Že blbě? Ať navěky seš proklatý, když moji vlnu ránu dnes byste si nevzal. Neuvěřil byste, ach milost pane, jak je lstivý. A mlčte os, jste blázen divý. Tu vedlejší už nechte věc a k hlavní přejdem. Ano, přece však věc zda se mě týče, pane. Teď ze mě o tom nedostane víc tedy nikdo, ani slova. Však jindy se tu sejdem znova a uvidíme. Tak já povídal vám prvé už, jak jsem mu dal 6 lopet cukra. Říct mám spíš své otce. Milost pán, míš promine. Ten mistr tady, ne, pastýř, když měl si mý stády jít na pastvu, mě slíbil sám 6 zlaťáků, když přijdu tam. Před roky, asi 3, zavázal tento pastýř se, že s poctivostí bude pásat mé ovce všude a že mi škody neudělá. A nyní odepírá mi zcela i moje sukno, i mé zlaté. Pak, mistře Petře, pravdu máte. Ten lump mi vlnu ovcí krat a třeba zdravé na pořád je moril a již zahubil mnoho tím, že je to a byl po hlavě takzně veliký. Když pupaži měl sukno, s ním ve velkém spěchu odešel. A já jsem k němu přijměl do jeho domu, kvůli platu. To nemá hlavu ani patu, to všecko, co tu plakáte. Co je to? Vy snad mícháte dvě věci? Mám mi pravdu říct? Já nerozumím z hladic. A tu kde plete co a žvaní pak. A ovcí hned bez meškání a všecko potom nesouvislí. Tvrdím a doopravdy myslím, že jemu zadržuje plat. Aby vám jazyk neupad. Mé sukno, Bůh to vědět dráčí, vy máte. Rány Kristové, vy nevím, ty mě vata tlačí. A lépe než vy, nebo my. Cože má? Milost pane, nic. Největší je to, musím říct, šiba, ale už ani slovo. Už o tom nechci mluvit znova dnes, ať se děje cokoliv. Tak buďte toho pamětli. Tu vedlejší už nechte věc a k hlavní přejít. Tož tedy jasně dokončete. Toť je on, v skutku, můj ty světě. Při kříži pod nímž Kristus kles, vám, mistře Petře, dal jsem dnes 6 loket sukna. Vy je máte. Co o suknu dí? On se mate. K své věci chce se vrátit asi a neví jenom kterak. Zdá se, že nenacvičil si to dál. Ať vysím, jestli jiný vzal mé sukno. Chci jít k Luciperu. Vše zlý ten člověk sbírá věru, by podepřel svou obžalobu. Chce říct, zná každý jeho zlobu, že pastýř jeho prodával i vlnu, tak bych si to vykládal, z které je sukno mého šatu. Jakoby říci chtěl, že mu ztrátu způsobil i tím, když mu ze zvířete i vlnu krat. Hrochat mě smete, když vy moji vlnu nemáte. Už jste ticho, plácháte. Neumíte se vrátit snad k věci? Co chcete zdržovat? On se tak velmi rozčílil, že neví v žalobě, kde byl. Musí mu pomoct někdo z nás. Tak vraťme se k těm obcím zas. Co s nimi jest? 6 loket koupí. Zatem je Liber. Tak má hloupí.
si dělá, to je svaté. A přitom řádným mužem zdála se. Můj náhled je, by zkoumala se poněkud také druhá strana. To dobře víte. Sluha pána zná před a od se jedná dost. Pojďte se, Bé! Bé! Tak je hrozná? Jaké bé? Jsem snad kolumbru? Jdu se mnou! Bé! Co? Radte me Bůh morem! Žárte si tropice! Věřte, je blb! A tupíte! Snad mluví se svými zvířaty. Že blbě? Ať na věky seš prokladný. Když moji blbě... Te si nevzal. Neuvěřil byste. Ach, milost pane, jak je lstivý. A mlčte os, jste blázen. Tu vedle jsi už nechte Ano, přece. Však věc, zda se mě týče. Teď ze mě o tom nedostane víc tedy nikdo. Ani slova. Však jindy se tu sejdem znova a uvidíme. Tak já povídal vám prvé už, jak jsem mu dal 6 lopet cukra. Říct mám spíš, své obce, milost pán, míš promine. Ten mistr tady, ne, pastýř, když měl si mi stády jít na pastvu, mě slíbil sám 6 zlaťáků, když přijdu tam. Před roky, asi 3, zavázal tento pastýř že s poctivostí bude pásat mé ovce všude a že mi škody neudělá. A nyní odepírá mi zcela i moje sukno, i mé zlaté. Pak, mistře Petře, pravdu máte. Ten lump mi vlnu ovcí krat a třeba zdravé napořád je moril a i zahubil mnoho tím, že je to a byl po hlavě takhle veliký. Když pupaži měl sukno, s ním ve velkém spěchu odešel. A já jsem k němu přijel do jeho domu kvůli platu. To nemá hlavu ani patu, to všecko, co tu plakáte. Co je to? Vy snad mícháte 2 věci? Mám-li pravdu říct? Já nerozumím z holanic. A co kde plete co a žvaní pak? O ovcí hned bez meškání a všecko plete nesouvislí. Tvrdím a doopravdy myslím, že jemu zadržuje plat. Aby vám jazyk neupad. Mé sukno, Bůh to vědět ráčí, vy máte. Rány Kristové, vy nejíte nebo zatlačí. A lépe než vy, nebo my. Cože má? Milost pane, nic. Největší je to, musím říct, šiba, ale už ani slovo. Už o tom nechci mluvit znova dnes, až se děje cokoliv. Tak buďte toho pamětliv. Tu vedlejší už nechte věc a k hlavní přejdem. Tož jasně skončete svou věc. Děkuji. O, nedovede ten ubožec se hájit. V nevinnosti svojí nemá-li rádce. On se bojí zaň požádat, či snad to neví. Rozkázat, chcete-li mě snad vy, bych hájil jej hájit budu. Já myslím, a v tom nejsme bludu, že zlá to věc. Víte sám, nic z toho není, že... Nečekám žádný zisk mít z něho, chraň Bůh. Já jen nebohého pobídnu, aby mi všechno řekl
a tak to dal mi prostředek, bych odpovídal obžalobě. Docela podlehne on zlobě, když nepomůže advokát. Pojď, příteli, my najdem něco snad spolu, slyš? Bé. Co bé ty zase? Při krvi prolité nám k spáse, jsi blázen? Řekni mi svou věc. Bé. Cože? Je tu ovčinec? Slyš, na prospěch to tvojí věci. Bé. Ano nebo ne? Rci přeci. Tak je to dobře, jen dál. Ano? Bé. Nasytěj, cic, nevyhráno to bude. Věc je v nebezpečí. Bé. Věru blb je ještě větší, kdo blbce na soud dovleče. Ten, pane, ať si uteče k svým ovcím, je blb pro život celý. Že blb je? Můj ty spasiteli, je chytřejší než někdo z nás. Pošlete pást jej ovce zas. Ať provždy zproštěn obžaloby. Buď proklet ten, kdo z pouhé zloby chce blázna na soud pohánět. A bude odejít on smět, dřív než mě sluchu bude přáno? Výbuch, když přece blázen, ano, proč pak ne? Nebe milostivé, aspoň mě vyslechněte dříve, bych všecko vypověděl vám. To přece není žádný klam, niž prým, co vyprávím tu. Co obtěžujete vy tím? Žalovat blázna, kterým pečí. Víc poslouchejte a mý řeči, soud nebude předržovat. No tak určíte nám nové snad stání. Proč? Rád bych měl. Nové stání. Svět neviděl většího blázna, řečí škoda. Naprostá mezi nimi schoda. Jsou blázni s prázdnou lebkou oba. Vy, mistře Petře, bez placení jste sukno vzal vy? To ale dobré není jednání, svědek patron váš. Ať patrony mi satanáš, není-li blázen, vždyť on šílí. Hodnou poznal jsem vás chvíli. Ve šatu, tváře, výmluvnosti, blb nejsem. Rozum vám dosti, bych poznal, kdo můj příznivec. Já vypovím vám celou věc a svědomitě, milost pane. Ach pane, což pak nepřestane? Nestydíte se na pastýři. Vymáhat soudem tři nebo čtyři ovčiska stará, bídné z kopce, již cena nerovná se štopce. On proto jen více laje. Co z kopce? Pořád stejnou hraje. S vámi to mluvím. Mluvím k vám. Vrátíte mi to. Přísahám, vy Kristus Pane narozený. Vidíte, jak jsem umorený. On nepřestane, nekuř vám. Žálově, ať jste rozkaz dát. Ať mlčí. Bože, to je křiku. Řekněme, mistře soukeníku, že vám jich zabil 6 či 200 hned a že je na neštěstí sněd. To pěknou pohromu vám spískal, vždyť vy jste daleko víc získal za to, co on vám sloužil za ten čas. Pohleďte, pane, prosím vás, má rozmluva s ním k supnu míří. On odpovídá o pastýři. Kde pak 6 loket cukna jest? Jež pod paží jste ráčil nést. Je vrátit v úmyslu snad máte? Snad, pane, oběsit hodáte pro rounatých pár zvířet těch. Alespoň popadněte dech. Nebuďte přece tak přísný k němu, k pastýři. Bláznu ubohému, jak červ se svíjí lítostivě. Jak obracet všeznátelstivě, že takovému lotru dal jsem sukno. Čert mi napískal. Já, milost pane, žaluji. Jen obžaloby zproštuji a zakazuji
větší, mistře. Na mou čest jste šedíř v světě. Bůh to! To blázinec! Jeho domní! Jdi a nechoď sem, příteli! I Bifix tobě, příteli! Soud zprostuje tě, povídá. Erci, děkuji! Bé! Pravdu mám? No dej ti. Bartles! Tak pro důvody, tyto klamné smí odejít. Má případ, ale haví. Vy jste mi ten plývař pravý. Dál držovat nebudete. Odchází. Na večeři chcete snad přijít ke mně, mistře Petře? Nemohu. Ty loci plérně. Tak vy mě platit nebudete. Zač, šílený jste, pane? Já přemýšlel už v duchu svém, čí tvář na mysli vám tane. No ovšem! Trochu klidu, pane. Počkejte. To pan Trouba asi. O ne, ten má ještě vlasy a není lisí. Pomoci, že trhlí jste, to věc je jistá. No, že jste to vy? Bych zapřel Krista. Zcela jsem o tom přesvědčen. Nemyslete jen. Neb já to nejsem, ani zdání. Vy nikdy jste mi nedal ani půl lokte. Od té doby, co jsem rozveden, nemám úvěr k tomu. Ne. Jdu podívat se k vám domů. Můj svěde Kristus, jste-li tam. A tady dále nehodlám se přijít, když tam vás najdu v loži. Tak je to dobře, Matko Boží. Tak zvíte, jak se má ta věc. Tak Beránku, pojď sem přec. Je dobře věc tvá dokonána? Bé. Pryč už protivná je strana. Nemusíš bečet. Říct si mohu, nastavil jsem mu pěkně nohu. No byly dobré moje rady. Bé. Nikdo neslyší tě tady. Mluv bez obavy, jen se vzmuž. Bé. Je čas, bych šel domů už. Zaplať mi. Bé. Bych pravdu děl, vykonal jsi dobře, co jsi měl. A držel jsi se v skutku skvěle. To nejvíc zmátl nepřítele, že smích jsi zdržel při pečení. Bé. Co bé? To už třeba není. Teď pěkně zaplatit mi hleď. Bé. Víš, co ti říkám? Víš? Říkám ti, přestaň na mě bekat a nenech mě na peníze čekat. Jsem znaven už tvým pečením. Bé? Jako blázen blábolíš. Víš, kdo jsem já? Hned zaplať, pánu! Bé? Usta hromu. Místo platu mě pasák, ovce v lidském šatu mě vysmát může? Zprostý chám? A jiných slov se nedočkám? Slyš, děláš-li to ze zábavy, ať se tu nepřu do únavy, pojď se mnou domů na večeři. Bé! Hola! Utek. Pak ať věří kdo druhém. Škoda každé řeči. Myslil jsem, že v kraji není větší chytrák nežli já. A zatím pravda je, že sprostej pasák na mě vyzraje. Tak často v světě úlohy se mění.
a někdy mistru učeň dává na učení. Okay, we have just finished the performance, and the question is, why do we do it? I'm a doctor, I teach pediatrics, and I do cancer research. This is not my job. I live in Vancouver, I love Canada, and I'm part of this culture. Why do I bother to spend hundreds and hundreds of hours to put on performances in Czech? I think it's important because this culture is really a mosaic of different cultures, and I think this is the beauty of this place, and I think we should try our best to preserve the cultural roots we brought with us to this country. So, because it's my hobby and because I think I can do quite a good job at it, I tried to put together a group of people about 5 years ago, and we started to do twice a year, three times a year, productions of theater, evenings of poetry, music in Czech, for Czech and Slovak speaking audiences. I think we do have a large audiences. I think people enjoy continuing with the culture they're used to. And I think we are enriching the culture of this place, of this country, of Canada, which is our home. We belong here, but nevertheless we brought with us a certain heritage, and I think one should preserve the heritage which we have. So I think we're doing a pretty good job, and I think that if all the other cultures do the same thing and try to incorporate it in the cultural picture which is here, which is happening right here, the English-speaking, the Chinese, the Russian, the Ukrainian, the Polish, we're going to have a great and exciting city here.